detektivní drama. Ano, dál. Pohádkový drama. Pohádkové drama. Třeba modrou, ať nezačínají pořád červení, aby se připravili. Poběží tedy kategorie žánry filmu a hráči musí rychle přepínat mezi jednotlivými žánry, které já jim budu měnit. Na jaké téma budeme hrát? Budeme hrát na téma Daviska. Kdo netuší, co to je, tak si to vymyslí, přátelé. Obdivuhodná vlastnost improvizátora, když neví, tváří se, že ví a prostě si to vymyslí. Takže jdeme v žánrech filmu, Davis Cup a začneme ve westernu. Mám válku. Mám tady svůj cup of tea. Davis Cup. Měním. Je v tom vodka samozřejmě. Vyskyj, co ty děláš? Pak jsme ve westernu. No. Na koho dnes budu střílet? Mám to střílet levačkou nebo pravačkou? Indiáni chodí tam odtud, takže tam. Pohádka! Ale nejsou! Ale jsou, hele, už zase vstávaj. Yeah, a dělaj duhu! No. Hele, tamhle běží jedno ruže. Já chci být bohatá. Horor! Jseš bohatá. To přece nemusí nic znamenat. Já žeru jenom bohatý, promiň. Já to zaplatím. Vyměníme dvojci. Oranžový, prosím, na scénu. A pokračujeme v té samé situaci do akčního filmu. Já mám taky tady samou pálku. A já mám zbraň. To je patová situace. Ale tobě se roztrhlo pletení. Takže já to mám spravit, když ty jsi to rozbila. No a co jako ne, já ti tady vážím, bys tady chcipnul hlady. Asi dám hlas Lemse. Britská komedie. Stejně. Tady si vás Tom Penise nechal vyhrát. Určitě jest takto. Kdo si poslechne rádio? Dobrý nápad, Siri, zapněte to. A červení naposled. Pokračujeme v detektivce. Kryv, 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 tělo. Oh, našel jsem oběť. To v žádnou se mi neříká největší detektivka světa. A určitě víte, co ho zabilo. Jistě ta kudla, co leží vedle. Ale jenom hádám. Jste pasili do té kudly rádi, co má tady a to. Já jsem si ale všimla, že zde je tady tenká vrstva železa. Pozor, ne specialistka, pohádkové drama. A ta z vrstva, to jsem si dozvěděla, to je novinka v našem království.